Ah, ok. Ja, dat is ook een kamer. Zo, Widzę tam je všechno. Nie jsem nic třeba nosit. Oni roztačili pivo a šli pryč. Nedotáčej to, je to škoda. Protože má zabatě steplá. Řekla jsem dobrý den. Ahoj. Protože čau. Jsem se ještě nezastavila. Pojď nahoru. Já se pojď taky. Ne? Tak, aby už to tu začne. Už je to tady. Holky, pojď sem, vy můžete nám dávat. Pojďte, budete rozendávat, jo? Půl na půl. Půl sírovej a půl to. Já jsem přijel teďka autem, ale to přijel ráno autem. Jak jsem to mohla vyndat? Ne, mě ne, prosím tě, mě ne. Prosím tě, jdi se převlít. Do. Kde fotí, tady z bošku na věna i to. Maruš! Pojďte, Zdenko. Ty nás ne, ženeš jak na dmutou kozu a pak pojďte. Dělám žlacu, pustnu si do vonka a bude to. Hele, Lenko. Jako na mě nezáleží, já nejsem žádná. Ty vonači, je tam víno a všechny možný druhý víno si koupím. Duklého. Jen do to jenom to je šutná, nějaká jsem. Pálenka, tuhle je slivovice. No, to je taky. Je určitě. Tak je třeba to dát do toho. Já ty neřídíš. Já musím tyhle ty žálka. A víš, jaký já jsem byl? Vlastně vy se znáte, já jsem nevěděl, ale nevěděl. Tak nám to jsem všechno navíc. To je strašné. Teď jsme dali kam, kde bylo místo, tam jsme to dali do garáže, já tam mám skříň. Já se tě budu držet, to jako klíště. Jako klíště. Tak. Pojď. No to víš. Anka, poposadne. Pavle, pojď se. Pavle, hodně nespadni. Máme klinkásu. Kde se točí to pivo? Hele, pojď, kde pojď se natočí. Marku. Nesmíš to vypínat. On se vypne sám, když natlačí, tak se vypne sám. No. Já jsem myslel, že všech ve spolu jsem pro mě. No, by jsem to měl? No tak větší, až přijde to za půl hodiny muzikanta. A to je to dobrý, viď? Ale to budeš mít tak krásnou fotečku. My jsme tak šikovní, že až. No, stejně. Nemá no, to moc zpívat. Je tady na víkend? Můžu vám to té, tak to nebo si vemte. Počkej, jdi mě. No, my máme tak jedině. Eli! Tak tamhle ještě stříčka. Hele, tak já jiná, nebo tady. Tady je tak. Je to. To jsem si našetřil za těch. Děkuju, děkuju. No, to no. A bude někdo mít prosto? No. Bude. Oslavené.
Já bych vám chtěl poděkovat, který jste se oslavili na mý 70. Popřáli mi hodně zdraví i přeju já vám zdraví do příštích let, aby jsme se tu zase někdy třeba ve 80. sešli. Jo? Dobrý, jestli. Jináč bych vám chtěl představit moje potěšení tady, Marušku. To jsem já. Je to Maruška Lišková, většinou znáte, abyste věděli, kdo je. Maruško, my tě vítáme do rodiny. Tak. Děkuji, děkuji vám. A my za sousedku teda. To bych nezvládla, tak bude říct. Až on bude 80, anebo až bude se žením. No vydá. Vlak 70 nám a se toho jí. Pojďte sem,
Co se tak povídejte? Znám, že se vyne, hezčí je krásnější než všechny jiné. Douška a šalvěje, kolem ní voní, nikde se nechodí tak jako koní. A kdybych ve světě Bůh ví kam zašel, tu cestu k domovu vždycky bych našel. A kdybych ve světě smutně se mýval, na téhle cestičce vždy bych si zpíval. Tak zaspívej. Pozor, zpívá se. Zemi, co my, bydlí tu s námi stromy, mlčí a hledí si svého lístečka zeleného. Tak to je všechno. Byl náročný. Tak, o tebe taky. Díky. Jsem měl hned na hodně, tak mě stáhla za nohy a nebyl jsem na takový kamarád. A to jsem mě chtěl zbavit. Tohle nedám, já. Thank you.
mě neunesí 100. Kolik vážíš? 56. Kdo jsi vlastně dědovi? Co? Ondra s kulejšou psem. Šandulíčko, jak tam zavadla růže, jak tam zavadla růže. Vyši si odpadá, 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 No, takhle musíte na něj mňau mňau, no. To se mi líbí, no. To držíš, že no. Mu no, ale to musí, otočený. No, jasně. No. Nemůže to urvat. Co to má to rve? Holky, pojďte ke stolu, pojďte, děkuju vám, pojďte si sem. Všechno nejhorší, ať se ti vyhne. Ano, ano. Takže život je jak řeky proud, stále spěchá dál a dál.
Ale kdo by ty dny počítal? Vždyť láska a Mařenka ti dává, co tělo stále a rádo žádá. Pro radost. Ze srdce ti přejeme, aby ve zdraví si se stále radoval a život byl takový, jak by si ho přál. K tomu ti dopomáhej Bůh a babouci. Přejí kočky a kocouři. Děkuju. Zajka místo u stolu. Kocouři! A Dajko, pojď se podívat. Pavlíku, ty bys ho chtěl. Tak já od, jako odstrejde ti ho daruji. To není hezda, děvčata, pojďte. Serme umé, šilé, protože si oslavené. Ale kočky, drobec se odstrejde. Tak ji dostaneš. Jo, kočky, tak se máte odstrejde. Já ho protáhnu skrz rukáv asi. Pojď sem, baňáči. Počkejte zase někdo. Pohlavní svěžesti. Pohlavní svěžesti. Ale ať já jsem odpovědný, víte, tady je všechno. Je všechno, tu nějako nemusíš nic nosit. Sedněte.